Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme video z Robloxu. Jo, proč ne? Neboli ze hry I Heard You 2. Ano, nechci to natáčet, nechci. Among Us už tady není. Jdeme na to. Já tuhle hru tak nechci natáčet. Aha, se baví korejsky. Jo. No. Ty vogy. Je. Ahoj. Je. Kde mám baterku, teda já nic nevidím, no už. Ahoj. Tak čau. Kam máme jít dolů? Já tam nepůjdu, já tam nejdu. S baterkou jdu, já se nebojím. Vůbec. A tam mám jako jít? A tam mám jako jít? To je hezký, že mi tady ukázali shiftera. Shiftera, no. To mi fakt Dobře, tak jdeme. Nevím, co od téhle hry mám očekávat, takže. Já se bojím. Keep out. Bomba. Šipka. Dobře. Se bojím. Židle. Kam jdu? Nevím. Co se děje? Jsem tu! Pryč! Já jsem to nějak prolítl. Tam nejdu, já se schovám. Nikdo neuvidí, jestli se schovám. Tak. A můžu šopík? Já mám koníky. Co je tohle? Open. Aha. Portál do startovací arény. Nebo co? Se bojím. Co zkoušíš? Jde týpek. OK. Nic jsem tady neviděl zatím. Tak jsem rád. Počkej. Chci vidět ten domov, protože to bude vypadat... Co mám dělat? Běž pryč. Co to je? Co to je za zvuky? Co zkoušíš? Nezkoušej. Co to je za zvuky? Co? Běž! Se bojím. Tak to se asi třeba... Ano to... Tam nejdu. Já tam nejdu. Kamočumek to vyběhne teďka. Kamočumek to tady projde, vole, vyběhne to na mě všechno. Se bojím. Ono to je vzadu. Ale nebudu se to snažit najít. Prostě jdeme dělat to, co ostatní lidi, a to je koukat se. Ne, jdeme něco dělat. Ahoj. Oči. Kdo umřel? Halo? Co se stalo? Proč mi tlučí? Halo? Dobře.
teďka odlítly uši ze života. Já se leknu každý věc. Jo, tak tohle už žijeme, počkat. To se stišíme. Trošku. Tak. Jestli tady nejsem slyšet, tak nevím. Kdože? Co zkouším? To je rádio. Tam najdu. Nečum, Šunko. Od tebe se už nenechám jumpscarenout. Tě vidím. Takže, mapa. My jsme tady. A my chceme sem. Ne, tady jsme my. A my chceme tam. Což je jakoby tamhle jakoby někde před. Jakoby. Co čumíš? Ježiš. Aby se nezbláznilo. Ta věc. Jinak můžeme takový, ale to nečum. Já už se nenechám vyděsit. Já vím, že ty tady budeš, Šunko. Tamhle ta Šunko. Já vím, že to tady bude, ta hnusná věc. Tak to asi zapomeň. Tak to asi zapomeň. Tak to zapomeň. Tak to zapomeň. Tak to zapomeň. Proč to je tak? Proč to je tak rychlý a tak hnusný? A proč to kroutí hlavou jak šnek? Hele, já to chci prozkoumat tady, protože tady jsme moc nebyli. Dobře, tak tam nejdu. Asi se máme schovat. A ona se může takhle, jako tady? Nás se ne. Co tady? To mi pomáhá. Já to nebudu hrát. Natáčím teprve 8 minut a už mi chcípají uši, srdce a všechno. Jo, že se nemáme jo, jakože schovávací spoty jsou jakoby v těch keřech, kde jsou ty modré světla a že když se tam jakoby dostaneme, tak se nemáme hejbat. Zvýrazněně. A jo, že se nemáme hýbat, když se schováváme v těch modrých. OK, to chápu. To chápu, to je novinka. Takže tady takhle se můžeme schovávat, ale nesmíme se hejbat. Totálně se to laguje. To je jedno, protože se nebudeme hejbat. Já to vidím, jak to běží. A to co zkouší? Dobrý, pomohlo to. Už to tu není, ta šunka. Tady je... O, dobrý, tam nic není. Já půjdu s lidma. Tak tam nejdu. Chtěli jsme jít k domečku, to je tam tudy. To nechci právě. Až tady bude ta hnusná šunka, no tady je. Ahoj. Kam on si myslí, že já ho nevidím. No.
Nikdo neviděl. Já se... Dobře, jdeme do koříku. Já nemám metal scraps. Já to viděl. Aha. Teďka půjdeme úplně tak v pohodě. Proběhneme se. Proč ne? Tady je ta věc, která má oči a směje se to. Takže se na to budeme koukat. Dobrý, někdo se na to kouká. Takže my můžeme jít dál. Furt to tam je dobrý. Takhle to uděláme pořád. Prostě na mě vyběhl týpeček ze zadu. Daj mi mapu. Já chci mapu. Aha. Okay. Máme pozbírat nějaký metal scrapy a donést mu to, protože nám potom za to dá. Nebo prostě za to dostaneme prachy a můžeme skoupit mapu, která je vlastně tohle. To jsme věděli na cesty. No, dobře. To si nebudeme všímat. Prostě jdeme. A teď je to blbý. Kick me. OK. Jdeme. Můžeme skákat. OK. Pokud byste chtěli video z Doors, tak dejte like a odběr. Protože já to maximálně dávám do 90. dveří jsem to dal. A u téhle chvíle se musíme koukat, protože asi nevím, já prostě půjdu. Nebo poběžím. Tak tady je Red House. Není to ten Unbounded House? Tady se můžeme schovat? Dobře. Tak tam nejdu. Tak tam nejdu. Oh, fuj. Ona to třepetá. Ježiš. Jejda.
My se tady schováme. Do té doby, než to přestane. A nebo poběžíme. Běž. Hele. O, fuj, tady jsem nebyl ještě. Prosím, hlavně to ne. Hlavně to ne. Běž. To bude nejvyšší pochora. Pusně, nahoru. Pryč. Pryč. Ono to existuje. Tak nic, ne. Jsem zkoušel. Jo. Já chci metal scraps, halo. A to vy co děláte tady? To máte jako nějakou sešlost, ne? Máte jako nějakou rodinnou sešlost? Ok. Klidně ať máte rodinnou sešlost. Jo, aha, rodinná sešlost, ale takhle. Tak to chápem. Nechápem. A vy jste jako hodní. Jasně, že nejsou, mají stejný oči všichni. A jsou hnusný. Tak bych to řekl. No jo. Toto se stane. Tam nejdu. Já vás takhle krásně hezky obejdu, jo? Tak. Hodný. Aha. No. Koukám. Jak to zkoušel. Tak prostě děsivý. Co to bylo? Oni se jako despawnuli? Neznamená, co je tady. No dobře, tak teď ne. Jdeme pro orb. Pro tamto svítící. Tak to nebude fungovat. Dobrý, fungovalo to. No. Jdeme. Co to je? To jsou... Tady byly dveře, aha. A to jako kam jdeš? Jak to, že mě chtěla, když jsem byl tady? WTF? Dej mi mapu. No, já bych to tady ukončil, tady takhle se schováme. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like a odběr se zvonečkem a u dalšího videa zatím čau.